my opinion. Don't ask me. Nazdar, Julinko, kolik seš týdnů do závodu ty? Ty pořád tak rosteš. A chudák táta jenom hubne, má furt hlad a je nepříjemný a nepříjemný. Jsem nepříjemný, mámo? Ne. Hele, nejsem. Lidi, podívejte, normálně aktuální forma jako svině. Vítám vás u dnešního vlogu, je normálně neděle večer. Já většinou už jsem mrtvý v neděli večer, ale teď jsem prostě dostal chuť, jen si zařvi. Dostal jsem chuť dát takový nějaký lehký update o tom, jak se daří, protože je 18.7. Kolik to je teda týdnu do závodu? Vero? No, ale víš, co je zítra? Nevím. Pondělí. A co jako? Jo, půl rok. Julince je půl roku. Frajerko, gratulacionen, já! Tak se usměj, já se češu. Také učešeme, výborně, každý pošle povinně like Julince za půl roku, že to zvládla ty vogo s tímhletím otrapou za kamerou. A teď už mě honem řekni, Veru, kolik to je do těch závodů? Já vůbec... Jsou přibližně 5. září, je 18.7. No, tak si to spočítej. Takže to je 6 týdnů? Ne. Jo. 6 týdnů, já myslím tak 8. Lidi, já tuhle přípravu opravdu se snažím řešit úplně co nejmíň a takhle to vypadá normálně. Já se skoro neměřím, skoro nic, nad ničím nepřemýšlím a prostě dělám, co mám a snažím se to užít co nejvíc. Samozřejmě nálada občas trošičku už klesá, ale myslím si, že to zvládáme docela dobře, ne, Juli? Nekameruj, táto! Nekameruj! Jsem v okopana, já už jsem v pyžamu. Jsem v pyžamu, táto, zhasni to. Jsem nejsem namalovaná. Dobře. Dneska sice byla neděle, což už vlastně jsou jakoby takový velký kontroly, takže jsem byl docela dost takovej psychicky vyšťavený z těch e-mailíků. Ne, že by lidi, klienti byli jakoby zlí na mě, každý je nadovolený, každý má pohodičku, takže já jsem takový překvapený a vůbec mě to upřímně nevadí, že je trošku míň e-mailů, každopádně v neděli a v pondělí jich je vždycky hodně, ale našel jsem si odpoledne čas, protože Julinka byla na pouti, tak jsem tady normálně zamakal. Zamakal jsem jako ďábel. Rozumíte, Kdyby Julinka šla na centrifugu. No Julinka okolo pouti prošla, no prostě, takže je to jedno. Ale normálně mě tím pádem odpadlo kardio, rozumíte, tak jsem honem kopnul do vrtule, protože kalorie musí být spálený, když to vlastně neřeším, tak vím, co mám udělat a snažím se to vždycky splnit. Takže jsem normálně vzal kladívko, hřebíčky a tamhle vzadu, jako vidíte za tímhletím domečkem, jako by jsem musel normálně přibušit stěnu, kterou mě udělal táta, aby tehle ten média, ani tamhle ten média, ani tady ty knížky a aby tady ta opička, ani tady ty světýlka nepropadly Julince dozadu. A to bylo velmi důležité, rozumíte, takže jsem spálil přibližně, myslím si, že tak 18 kalorií jsem tímhle kardiem spálil, takže to nebylo úplně nejlepší, tak jsem normálně šel a vyčistil jsem bazén. To byla jakoby velká dřina, tam jsem se pěkně opálil, abych byl hnědej, protože jste to chválili na jedné fotečce, tak to jsem měl radost, že už nejsem White Walker. Každopádně bylo to v pohodě, trošku mě znefungovalo čerpadlo a nakonec jsem to zvládnul. A myslím si, že tím jsem perfektně kardio splnil. Řekni, táto, perfektně jsi sebral dobu natočení, hnedka po koupání, kde jsem nejprotivnější a chci mlíčko a chci jít spinkat. Tak jdem na to. A totiž jdem na to. Ty furt koukáš, miláčku. Máme tady vedro jako v hajzlu. Co vy lidi, měli jste hezky? Jeden den normálně bouřky, masakry a druhý den normálně vedro k zblití. Mám tady samozřejmě pořádný hrnec pro pořádného chlapa, kde dodržuju pitný režim, že pitný režim je potřeba, rozumíš? Tady jsem si připravil svoje nejoblíbenější jídlo, místo lososa mě Verče kopla nějaký líčka. A tady jsem připravil jídlo normálně Julince, rozumíte? Prostě jedeme na prostý bomby a všechno má svůj režim. Normálně s Julčou jíme přesně každý 3,5 hodiny spolu, takže myslím si, že bude postižená po tatínkovi. Ale ona tady vypadá úplně jako jakoby butik, ona není taková, ona je krásná. Tak já ji aj předkloním. A ne, to, jo, tak možná. Ne, to je kožná, čaký. Máš po mamince, víš? Pro představu vám teda ještě jenom teďka shrnu aktuální režim, který vlastně víceméně je stejný za poslední čtvrt rok, za poslední půl rok, jenom se malinko upravují kalorie sem a tam. Takže dá se říct, že vlastně každý ráno jsem 15 až 20 minut na rotopedu, čučím na Instagram, dám si něco takovou lehkou zahřívačku. Potom většinou přijde čas Julinky, kdy musí jít na procházku, takže většinou
30 až 45 minut jsme na procházce, mezi tím samozřejmě jím, pracuju vlastně celý ráno, každý den s klienty, sedím tam vlastně víceméně od 5:30 od 6, přibližně do 3 až do 4 s těmi klienty, takže mimochodem samozřejmě můžete psát kdykoliv, cokoliv, protože prostě jsem na drátě, řešíme, co je potřeba, aby každý měl všechny informace, které potřebuje, kontroly, dotazy, kontroly technik a tak dále, tak dále, tak dále. No, potom vlastně většinou okolo 11 hodin cvičím, po cvičení potom většinou jednou až dvakrát chodím s Julčou zase na 30 až 45 minut na procházku. Ševedro, jdu si zaplavat, prostě občas tady sekám, občas blbnu s princeznou, ale s prdělou. A takhle, no, takže vlastně dvakrát až třikrát se chodí s Julčou, okolo 30 až 45 minut. Večery většinou ještě tak nosím, že jo, než Verča, lítáme někde s prdělkou, snažíme se, pokud ji nesežere. A tohle to všechno vyústí společně teďka aktuálně se 4 tréninkama během 5 dnů. Trénujeme prsa, triceps, potom je leg day zaměřený na kvadricepsy, potom jsou ramena, bicepsy a potom jsou záda a jeden cvik na hamstringy a hýždě, což většinou bývají rumunský tahy a potom je volno. No a tohle se teda všechno vyústí v to, že aktuálně jsem na 2750 kaloriích, mám přibližně okolo, nevím, 220 gramů bílkovin, nevím, 250 sacharidů, 100 gramů tuku, já fakt nevím, vůbec to neřeším, tyhle čísla vám říkám jenom proto, abych vám měl co říct. Já jenom mám neustále každý den celé den, vždycky, každý den za týdnem a měsícem stejný režim, takže vím přesně, co moje tělo vlastně do sebe dostane, co moje tělo ze sebe vydá, jak na to reaguje a potom vlastně jenom malinko stahuju porce, to znamená uberu přílohu tady, uberu tuk tamhle a to je úplně všechno. Takhle vůbec nic neřeším, je mi jedno vlastně, jak se hejbe váha, je mi jedno nějaký měření kaliprem, je mi jedno teďka aktuálně, jak se hejbe břicho, protože se opravdu snažím hrotit to, co nejmíň a dělat to opravdu jenom podle pocitu, protože vždycky ty přípravy, které jsem vždycky dělal směrem dozadu, tak byly tak přehrocený, že jsem se koukal do zrcadla 6x denně, měřil jsem se 6x denně, high day, low day, mid day, vlny sem a tam a prostě teď to vůbec neřeším, mám pořád stejný jídelníček, pořád stejný režim, jednou za čas uberu kalorie, takže myslím si, že teď, když jsem zjistil, že jsem v 6. týdnu před závody, forma se zlepšuje, za chvilku se podíváme, jak si aktuálně měřím, než budeme pokračovat v dalším videu, ať máte nějaký trošku fitness content, tak vlastně mám pocit, že prostě na poslední 4 týdny stáhnu kalorie ještě o 200, o 250 dolů, protože už teďka mám hlad, jsem občas trochu unavenější, začínám malinko blbě spát, což mě vadí a je to známka toho, že vlastně už jsem zase trošičku takový vyčerpanější, jsem hladovější a toho tuku na mě začíná už nezbývat tolik, aby moje tělo bylo v pohodě, takže mám trošičku určitě zvýšený kortizol. Začíná mě docházet jakoby zásoby energie a špatně spím, takže chci to udržet co nejvíc pod kontrolu a to je takový jediný, čeho si všímám. Samozřejmě koukám prostě do zrcadla úplně reálně a ukážu vám teďka jak, pak si dáme nějakou pumpovačku. Po záchodě si tady zkusím, jak to aktuálně vypadá s měřením váhy, abych měl vždycky co napsat do příspěvku na Instagram, každopádně tak nějak to vůbec neřeším. Většinou se tady v koupelně, prostě potom co si umyju držku, kouknu do zrcadla, vždycky si zatknu takhle triceps, řeknu si, no dobrý, tady se to malinko víc prořezává než minule, ukáž žíly na břiše, tady kouknu, jestli se propadají, jestli se to tady zlepšuje, jak moc tady je to hnusný, jak moc mě plandá kůže. Potom si tady většinou zčekuju zadek, který vám ukazovat nebudu, protože se nechcete pozvracet, já to chápu, nepotřebujete vidět můj zadek. Každopádně zadek je takový místo, kde mám jakoby nejvíc tuku, takže se tam vždycky zkusím pořádně kouknout, jestli se to malinko prohlubuje, jestli se to tam zlepšuje, jo, takže vždycky kouknu na tuhle stranu, zatnu pořádně, cik, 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 kouknu na vzpřímovače, jestli jsou nějaký hnusný. Zkontroluju stehna, jestli se tam něco malinko prostě zlepšilo ze strany nebo z boku. Koukám, jestli je o čárku někde víc. No, pak si řeknu, mohlo by to být lepší, nic moc a jdu dál. Stejně nic nezměním, protože vím, že prostě pojedu ještě 2 týdny 2750 kalorií a poslední 4 týdny pojedu 2500 kalorií. Nehledě na to, jak se cítím, jak to bude vypadat a jaký to bude, protože vím, že takhle to bude OK a dotáhne mě to přibližně tam, kam budu potřebovat, takže se nenechám klamat a mást nějakým půl kilo sem, půl kilo tam, teď jsem malinko zalitější, teď jsem víc trénoval, takže jsem malinko víc vysátější a Aleši, honem změna, low day, high day, Ježíši Kriste, no prostě na to seru, dělám co mám, dodržuju prostě jenom základy úplně jednoduše a
přímo dopředu za nějakým výsledkem. Není důvod, proč by to nemělo fungovat, když dělám, co mám, na plný pecky, stále stejně. Easy. Tehle styl kontrol je samozřejmě nesmysl pro nějakého začátečníka, pro moje klienty, tam je vždycky dobrý měřit obvod břicha, stejně jak vidíte vždycky v projektu Luxa, měřit tam váhu, ale prostě když už jste takhle na konci, tak ty věci tak hrozně klamou, stačí tohle malinko jinak, tohle malinko takhle a je lítá to a vlastně vy máte potom spíš jenom rozhozenou tuhle tu hlavu, takže já už to svoje tělo znám vlastně tak dobře, tak efektivně, že prostě nemusím vůbec nad ničím přemýšlet a spíš je pro mě lepší nestresovat se těma dlema věcma a prostě úplně jednoduše přímo jít si dopředu podle toho, jak se to malinko v tom zrcadle zlepšilo, nebo jak se mě drží výkon, jak moc mám velký hlad, takže pokud vím, že mám hlad, pokud vím, že jsem trošku unavenější a stále můžu docela dobře cvičit, ok, jsem v pohodě, nepotřebuju to víc přehánět, což jsem nedělal minulý rok a minulý rok to bylo takový hodně špatný pro svaly, přeháněl jsem to, protože jsem se právě nechal takhle vystresovat, byl jsem malinko agresivnější, řešil jsem to jako svině, dělal jsem toho zbytečně až moc, takže teďka jsem opravdu v klidu, nespěchám a pohodička. Venku se udělalo nějak hezky, zase tady je vedro jak v háji. Každopádně jeden lehkej update ohledně mýho
prodloužení fitka. Sice jsme byli u Vojty, kde jsme vybrali parádní stroje, takže na to se hrozně moc těším. Každopádně jsem zjistil, že celou tu výrobu a přípravu tyhle zimní zahrady si samozřejmě představuju jako nějakou pohádku a pravděpodobně se to nestihne vůbec jakoby dořešit a doplánovat pro tenhle ten rok, což mě hrozně vadí, sere, mrzí, ale chápu, že si to bohužel nijak nevydupu, takže začátek off-season po závodech nebude úplně tak dokonalý a vytoněný, jak jsem si představoval, každopádně aspoň se budu mít na co těšit do budoucna a musíme si všichni počkat na moje pořádný gainy, takže ještě jeden most muscler, budu se nažrat, sakra. Ach jo, 16 kilo banánů. To by mě jako ničemu nevadilo, ale... Bohužel jsme tady měli jednu návštěvu, tak jsem nafasoval ještě 3000 jablek, 15 cuket, ok, 15 milionů cuket a proto jsem ještě musel spálit tady mango na tuhle tu věc, tady nekoukejte, jo? Tu jste neviděli, to je tajný. A mě to vůbec nevadí, já jsem rád, že jsme vyfasovali nějaké ovoce a nebudu mít každý jeden banán jako vždycky, takže teďka mám mango nálož a pořádně to napustím, tam mám náš protein ISO, který rozhodně doporučuju, mám tam trošku kokosového oleje. No jinak prostě každý den víceméně opravdu stejný, žádný speciality lidi, je to pro mě jenom o tom, že je to taková rutina, na kterou jsem tak zvyklý, že si myslím, že to bude dobrý a doufám, že budu mít jednu z nejlepších forem v mém životě. I když to nebude třeba, tak určitě to nebude tak vyrýsovaný jako minulý rok, tak si myslím, že budu mít třeba o 3 až 4 kila víc a bude to vypadat mnohem zajímavějc a lepčejc. Tak mi dejte dolů do komentářů vědět, jestli dokážu udělat zázračnou nejlepší životní formu a stanu se mistrem České republiky v kulturistice po druhé a jinak vlastně už po páté. Takže uvidíme. Bude to pohodička, těším se, doufám, že tam někoho z vás uvidím. Díky za veškerou podporu tohle z toho videa, protože se možná vidíme naposled. Zítra jdeme na druhé očkování na koronavirus. Že hovoru, nepletu se? Zítra druhé očkování korona. No vidíš, tak uvidíme, jaký to bude. Každopádně režim se nemění, jedeme dál. Takže díky za veškerou podporu, aleslamka.cz/online/trenér, jsem tady pro vás, doufám, že vás videjko bavilo, doufám, že jsem vám nahodil lepší náladu, mě to totiž nějak zvláštně hrozně moc bavilo, trénink byl výborný, nálada je dobrá poslední dny na to, že jak říkám, je neděle a pondělí. No a pokud byste chtěli zapojit se do programu Superhuman, dělat co vás baví, i když to občas samozřejmě bude těžký, dosáhnout své formy, zlepšit se ve výkonech, být spokojenější, mít pořádný cecky, tak jsem tady pro vás non-stop. Celý rok vlastně. Takže díky za veškerou podporu i na Fitness.dk, kde máme všechny svoje supláče. Je to neskutečný. Moc vám děkuju a mějte se parádně, ať to roste. Kaboom!